Takže čus, já vás vítám u dalšího Minecraftu s trailerem, tentokrát je tu šestý díl a jsem tu jako nečekaně s trailerem. Čus. Čus. A jdeme, co to v dnešním díle budeme dělat? Vzpomíná si ty to bolá, někdo? Ty vole, to říká, to zase nevíš, děláš si už srandu. Jo, enchanty, jasně, dobře, jo. Dobře, takže já si tady budu jeden sugarcane a jdeme někam zasadit, protože uděláme sugarcane farmu, protože jsme strašně epický. A jo, uděláme. Musím... Sugarcane farmu z jednoho sugarcaneu, že jo, no. No jo, to je cool, hele, čum, to musíš umět. A já si teď jdu seběhnout naše epické schody. Běžím. Tyva, někdo by měl udělat to záběr, hledlí. No, jsem si, ne, tady. Já jsem spadnul. Tady je další sugarcane a pro něj počkej, já ho otrhám. Stůj. Ty vole, goťáku. Dobře, no. Já ho otrhám. Tady jsem si myslel, že je to havajský blbeček. Co? Kdo se koukal na Tropicraft, tak ví, o čem mluvím. Jo, tohle, aha. Já jsem se na tom skavetora podíval, mi připadal, že má na sobě havajský oblečení, ale bohužel ne. Škoda. Mohli by je přidat. Vlastně má prdel. Strašná. Tamhle máte krásný pohled z dálky na naše úžasné buzranské skla. Jo, ale zblízka vypadají líp. Vypadají buzerenské jak zblízka, tak z dálky. Jo, na to se shodnem. Kde seš? Pryč, já jsem tady šel hledat další bambus. Ty jsi čorka, já udělám... Hej, ale tam jsou krávy, já jich tam docela dost. Já udělám někde farmu, ty vole. Hej, ne, já vím, jak to uděláme. Prostě uděláme tím krávům nějakým výběh, pár si jich tam přivedeme. A pokud tady najdeme ještě nějaký, tak ty prostě zabijeme, aby jsme měli ty kůže hodně, že jo? Já bych je rovnou všechny zabíjel. Ale tak ne, tak nějaký nalovíme. No jako tak, když je zabijeme všechny a potom tady už nebudou, tak to bude docela v řiti jako. Lehce. Tak, mám nějaký písek, teďka jdu udělat farmu. Ty vole, ale on to roste i na hlíně. Aha, to je jedno. Ach jo. To by někdo mohl. A kde ji uděláme? Já nevím, tak to udělat třeba tady někde na pobřeží, že jo? Pozor, jdu se napít. Goťáku, ne! Fakt ne. Já tě prosím. Ty kokos, já to teď malé vyprsk. Nic nevadí, jdeme nahoru. A dost. A jdeme vyrobit naši úžasnou skeleton farmu. Skeleton farmu na krávy, jasně. Teda ne, sugarcane farmu. Kurva. Počkej, kde budou ty sugarcane? Takže tady. To nechlasty, ty vole. Tady, takže, počkej, no tak ona mě má úplně špatný účinek. Ale ono to roste u vody a... Já vím, tak sem dáme vodu, že jo? Jenomže já jsem tady chtěl udělat farmu na krávy, no to je jedno. No problém. Dobře, udělám farmu na krávy. Tady bude tak voda. Tam je voda, ano, tam kokosy, prostě puš mi lopatu! No tak ne, já jdu pro vodu. A pš! Pš! Zvajš tady. Dobře, no. Takže jo. Já vím, co nutně potřebujeme. Jako ne. To tě ani nenapadne. Co máš na mysli? No já myslím, že víš, co mám na mysli. No to právě, že teď vůbec nevím. A já jsem ti chtěl jenom přinést CDčko a to je fakt nevinný. Máš tam CDčko. To nutně potřebuješ na vykopání sugarcane farmy. Ještě o tom, jako CDčko, ne, ještě o tom sice nevíš, ale bude se ti hodně hodit. No jo, jasně. CDčko no. Je totiž důležitá. CDčko. Důležitá složka pro sugarcane farmy, no to jsme našli spolu, víš. Koťáku, ale fakt, nespoňali si to CDčko. Ty vole, když jsme byli v té truhle, tam byly dvě CDčka zelený. A jo, vlastně. Víš, že nejsem jediný, kdo tady má krátkou paměť. Proč to vykopal, ty vole? Tam bude voda a tady bude písek, milý koťáku. Počkej, ale ty, ta voda bude tady. Bože můj. Chápeš, ne? Ne! Tady bude hlína, vole. Že tam bude růst sugarcane. A teď ten líp roste na písku. Ale to je úplně jedno, na čem roste. Není!
Jo, je to jedno. Dobře, tak teď ho tady necháme růst a já se jdu nažrát. Jo, to já bych mohl taky. Já jdu pro ty krávy. Abych tady někdy připravit nějaký profil. Počkej, ne, já chci s tebou. Počkej na mě. Vole, dobře. Já potřebuji jít s tebou. Máš víc? Mám víc, mám dva víty. Tak počkej, já jsem mu taky víc a budeme si hrát na lovce, jo? Hele. Budeme lovit krávy s vítem, jo, jako. Počkej, s tím se lověj. No s vítem, ale jako. No vidíš, teď jsem se napil na to a jdeme na lov. No my tady jim tady než v kopu výběh. Tak to se nedostanou, to je profi. No go, thriller. Mám kamennou lopatu, nech mě bejt. To byl divný zvuk. Já nevím, co jsi tam dělal, jako. Pojďte. Ty vole trailere, jdeme, makáme. Kopem. Já nemám lopatu. Já to kopu krumpáčem. To je good. Já jsem se koukal, ty jsi ty druhý části taky tu hlínu kopal krumpáčem, tak jako nevím, co máš. V jaký druhý části? No druhý části tohohle spláje. Kam zase jdeš, kurva už? Já potřebuji jídlo, vole. Já taky, ale tam žádný není. Luďáku, ty vole, my pořád nemáme jídlo. Ale tam fakt žádný není. Já mám teďka chuť do tebe zarazit ten meč. Ale já fakt nemám jídlo. Kurva, ne. Mám 4 víte, ale to je pro krávy, to máme smůlu, jako. Dej mi to. Ne, tak já s tou udělám chleby, tak počkej. Ne, nedělej, počkej, to je blbost. Jo, udělám chleby. Tak přece nechcípnem, vole, vedrem. Vedrem. A on se s tou udělá jenom jeden, tak na to kašlu. No, ale to mi fakt dobře jebe, jako. Hele, slepice. Slepice nejde nabít, a ne na semeno. Cože? Máme malýho punču! Máme malýho punču! Pojď se podívat! Já vedu krávy, nech těbe. Počkej, a ty se slíbil, že na mě počkáš. Jenom jedna, můžeš přijít s druhou. Ale kde seš? Ale my máme malýho punču, thriller, u toho musíš bejt, se slavnostní okamžik. Jo, už jdu. Počkej, musíme udělat technickou úpravu, to je strašně důležitá. A tady výborně. Já. Vlťáku, nemůžu se despawnout zvířata, když třeba budeme nějak daleko, že ne? Ne, doufám. Hop. A mám jestli... kravičku, pojď se podívat. Už jdu. Máme punťu juniora. Jaj. Ale máme na něj docela malý výběh, upřít. Jsi mě bouchnul. Ne. To hlad. Ne, ty chcípáš hlady. Nesmíš se mi, ty rasisto. Počkej, čeho se najíš? Nevím. Hele, mám kytku. To řeší moje problémy. Já se najím kyblíku. Tak do chvilku, ten je ze železa. Hlavně, že máme železa 3 prdele a nemáme jídlo, ty vole. Jo, no to prostě... To je asi tady bude největší problém. Ty skla jsem měl udělat žlutý, když máme žlutý kytičky. Ty vole, teprve teď ti to došlo, jo. No, tak je uděláme žlutý? Ne, tyba, to by krav. To by nebylo... Ale počkej, já tady vezmu jednu. A tam ty ostatní můžeš zabít už, jestli chceš. Ne, já si vemu ještě tady. No, to je fakt, já už vlastně můžu zabít, protože to už je jedno. No, tyba, pojď ty svině. Tím pádem mám jídlo. Ono otupší. Ono otupší, nic nejví zájem. To je logický uvažování. Co? Já mám brutální pokresy frameů, vůbec nevím proč. To je asi tím, že mám zaplej asi 3 Minecraftu. Dě... Koťáku. Ale tak to je normální, já jsem testoval X. No, to je jedno. Jasně, všem to tady řekni. Co? Má nic radši. Že to stojí na webu, ty vole. To je jedno. Jo, to je jedno. Ty vole, já chtěl zabít, to by se ti asi nelíbilo, co? Ty jsi fakt... Ty jsi do ní strčí a teď za mnou nejde, hoťáku. Ty jsi fakt...
Já za chvíli chcípám na hlad, nutně potřebuji jídlo. Fakt nutně! Ne, zastavíš si to na 5 srdíčkách, buď v klidu. Já mám taky prázdnej hunger bar. Já jdu pést. Bože, to zase dopadne. Ježišmarja, chceš mi říct, že neumím péct? Já jsem nejlepší pekař ve vesnici. Jaký kurva vesnici? Já nevím, to jsem teď vymyslel. A víš, čím to podpálím, udělám maso na schodech. Jo. Maso na schodech je nejlepší. Kdo je taková specialita, maso na schodech. Ano, to je jídlo všech jídel. Maso pečené na schodech. Bože můj. Nic. Jo. Hele, dám ti kytičku, máš kytičku. Uděláme ty skla žlutý. Ne, nebudem dělat žlutý skla. Tak ne, no. Kole, uděláme si vláčky. Trailer, že si někdy uděláme vláčky. No někdy jo, ale máme těch kolejí poměrně málo, pak vlítem do toho dolů a vytěžíme je tam, když to... Jo, uděláme si vláčky, to bude OP. No, jako budám to celkem na hovno, upřímně. Kurva. Kde? Nikde. Ty vole, stejně by všechno měla kostičkovaný, tak čemu by ti byla? Bože, koťáku. Já ty tvoje představy fakt nechci znát radši. Ne? Co je? Mám pro tebe něco úžasného. Kde jsi? Ježiši. Kde seš? Já se bojím. Kde seš? Přiznej se. A vidím tě. Páříš tam, co? No. Mám pro tebe maso na schodech. Pozor, maso pečené na schodech, to je speciál. Tak chceš ještě jedno? Bylo dobrý? Jo. Už vždycky musíme maso péct jenom na schodech, jinak to nebude ono. Prostě když ho upečem na něčem jiným než na schodech, tak je to vohovně. A když ho upečem na schodech, no tak to je lahůdka. No. Ty vole, promocní gurmánská specialita. Máme dva punti. A punťa junior, vole. No, dítě. Javačko! Hele, zdá se mi to, nebo točíme už pořádnou dobu, vůbec to ještě nic neudělal. Máme třetího punťu, oh my god, máme třetího punťu. Goťáku. Máme třetího punťu. Goťáku, jak dlouho už točíme? Já nevím, a vím to jedno, máme třetího punťu, ale vymyslím, no. Co budeme dělat dál. Cože? Jako já vím, ne, co jsem mohl dělat dál. On vypad, dál, on utíká. On se probak, no to je bůzna, zavři dveře. Tak. Ne, to si jenom zdá, on se neprobagnul. No, jako když mi tady trajdá po čestkách, tak co si o tom mám myslet? Ne, ale to je prostě jenom, jestli to zdá, že jo? Ne, to se mi fakt nezdá, se pojď podívat. Já nikam nejdu, já jsem teď někam šel, pryč, daleko. Ty vole, oni mi... Ne, mě zdrhaj punťov, kurde! Potřebuji zvětšit výběh, nutně. No jako tak, jako zvětšit výběh, když to máš jedenkrát jeden blok, tak se dív ještě. No tak jim poskytneme větší prostředí. Já s tím nemám problém. Mě se hodilo jídlo, já mám tři srdíčky. Já nevím, jak se to trailerovi bude líbit. Co? A ten telefokus, nic. Kručáku. No. Co tam je, kurva děláš? To je tak OP, ty vole. Punťa. Tak to je fakt úžasný, no. Pozor, máme punťu juniora 2. Je, takový punťu, to je hustý. OK, tak se budeme dělat v tomhle díle. Já křípnu. Co? Asi musím dělat chleba, jinak... Tady máš maso na schodech. Dobře. Kde je? Jo, dobrý. Ty vole, tři maso na schodech, dobře. To víš, ze mě se stal velký uznávaný kuchař. Jdem těžit? Hele, mohl bych třeba stýka připravit tu XP farmu, ne? Jo, ale počkej, já jdu tamhle sugarcane. Tak já to tam hlavně osvětlím. Ale ten sugarcane, škoda, že na to nefunguje bone meal, to je fakt škoda. To jo, no.
Ty vole, jsem byl úplně naspíděnej. Já jdu dolů. Mám krumpáč? Jo. Já první, co udělám, bude, že vytěžím ten Mossstone. Jo, někdo nám radil. No. Něco s tím, s tou vodou, aby jsme se nezabíjeli, ale nevím co. No jo, že když to posuneme v oblok nahoru, takže se nebudem zabíjet. Jo. Boťáku. No. Víš, že tady v tom dungeonu ještě jedna čestka. A co v ní je? Jeden chleba, jeden disk, úplně jiný než máme, jeden name tag, 3 železa, jeden diamond horse armor. Počkej, já se tam jdu pokouknout. Tak to vybereš ty teda. Tak jo, počkej, já se tam prokoupu za tebou. Já tady zatím vezmu ten. Jo. Most. Ty vole, diamond. Ježišmarja, musím se najít koně. Žlutý cerečko. Ty vole. Co? Musím tě jedin, až si uplížíš. Potřebuji těch nem tagů víc. No co? Ježiši Kriste, ne! Jo. Nebudeš používat name tagy na to, aby si pojmenoval slepici, goťáku. Proč ne? Ne, my nemáme kovadlinu do psí prdele. Já ti neřeknu, jak se vyrábí. To je špatný, tak já se to najdu na webu Stylecraftu. Tam to a je. Do prdele. Já prostě crafting a sám se to tam dával. Já vím, ale sám si to nepamatuješ. No, nepamatuju. Aha, nepamatuješ, no. Železo! Ach jo, já jsem chtěl pojmenovat Punťo, ale to si schovám. Já ho pojmenuju, ale musím přijít na to, jak se dělá kovadlina. Já ti tu kovadlinu udělám, když potom tak strašně touží. Já ti mi ji uděláš, to je super. No, udělám. Já tady budu těšit za tím kole, já jsem strašný, když... Tyba, abychom měli, my budeme jít vláčky. Hele, jak dlouho prosím tě natáčíme, mě radši a nemám torčky. Trailer, já fakt nemám ponětí o tom, jak dlouho natáčím, ale myslím to absolutně úžasně vážně. Úžasně vážně, no tak jako... Já chci torčky, kurňa! Potom to zase bude přes limit a... A nebude, tady je tmajk v prdeli a když bude, tak se na to nikdo nebude koukat, no. No tak, jasně, ty vole, to fakt dává smysl. Ono se hovno stane. Ty vole, já jsem se ztratil. Jseš nějaký zlej, hele. Co? Ne, nic. Ty vole, já jsem se... Co? Já už úplně slyším, ty vole, láma, ne. Já jsem se ztratil. Trile, ty vole, láma. Ale ještě nehořím, ještě je to v pohodě. No to jen do chvíle, než... Ty vole, hořím! Ty vole! Ty to se děláš schválně, vole! Ne, to jsem neudělal schválně, já jsem o ní jenom škrtnul a on něco zap... Ty vole, já chcípnu. Piči! Trile, kde jsem? Ne, ne, neumírej! Ty vole, ne! Vodu! Já nevím, kde jsem. Umřel jsi? Ne, ale jsem někde v prdeli úplně. Dobrý. Jak dobrý? No, že jsi neumřel. Co je na tom pozitivního? Třeba úplně všechno. Pozitivní a tomhle mě to, že jsi neumřel. Ty vole. Já jdu nahoru pro cobblestone. Trillere, já se ztratil. Nechceš si něco dělat. Můžu být upřímnej? Ne. Nechci. Ty vole, to je tak hnusný. Ale jo, já tě jdu najít, moment, já jenom udělám něco s koblu. Já tě jdu najít, vypadá tak noobsky, ach jo. Ty vole, tady ty chodbičky... Co najdi sám, vole? Tady ty chodbičky jsou vražda, hej. Kam jsem šel? Fuck my life. Kam jsem šel? Ne. Ty vole, tohle je fuck. Tady jsou nějaký... Oh my god. Počkej, jak to, že tady něco... Tady je ten spavner, to je zachytnej bod, kurva. To tvoje kam jsem šel, je úplně strašný. Já jsem šel... Našel jsem to! Ty vole, díra. Ty vole, láva! Čus! No zdar. Čus! Jsi rád, že mě vidíš? Já doufám, že jsi ztratil, no. Škoda. Tak jo, jak uděláme tu mobtrapku, tady mám asi udělat podlahu, co? Ne, nic nedělej, prosím tě, nic nedělej. A já jsem šikovný chlapec, koukej. Dobře, ale udělej teda z kablu, jo. Po tím spavnerem udělej podlahu z kablu. No, když mě došel kabel, no. No, tak tady máš. Oučič. Já budu kopat strop. Počkej,
chvíli, proč si ten kabel tady dal takhle, to je úplně divný. Nevím. Tyva, to je design za... Ne, jak tu XP farmu uděláme docela. To je design za všechny prach, já nevím, ty jsi tady šéf. Ale já možná vím, počkej, jak ono to je, já myslím, že zombíci se zabijí, když spadnou tak z 21 bloků, ne? To já nevím, ale tak to nedělej na pády, ale tam udělej jenom dír, počkej, ty to chceš, co? Takže bysme to jako nedělali na pády, ty vole, to je tak potom na hopno. Já to neumím, že jo? Já to umím. Já jsem to už dělal několikrát, goťáku. Jsem úplný profesionál. Uvidí. Profesionál? Mhm. Ještě tady. It's not even funny. Dobře, tak. Goťáku, kurva, nedělejš tady další vchody. Až si prdá. Kurva. Ne, nejsi vtipnej. Tak pojď, postavíme to. Dobře. Ale co kdybych teď máš, co kdybych to teď zboural, vadilo by to? Co, ten spavner? Co? Jo. Ne, nevadilo. Ne, počkej, ne, nebouraj. Počkej, dáme iron, nezastav ho. To je jedno, bože, ironu máme dost. Víš na čeho, počkej, budeme ho potřebovat na hajzl. Jo, aha. V příštím díle se můžete těšit na výrobu hajzlu. Goťáku. No. Jasně, vykop tady stěnu. A na výrobu kovadliny a dalších name tagů, aby jsme mohli pojmenovat punti. Punti, Punti. Už máme 3. To je úžasný. To jsem si vždycky přál. Ty vole, za časem jich tam bude, dokážete představit všude ty cedulky, koliká to je za punti, ale... No, já si to radši ani představovat nechci. Už co je na hovno, já takhle nebudu vědět, který je který. Já jdu branchminovat, jo, to je dobrý nápad. Jdi branchminovat a já udělám tu XP farmu. Budu šikovný chlapec. Hele, a když tak, kdybych našel diamant, tak jenom obkopej a jakože nekopej je, jo? Jo. To já jsem našel iron, to taky použijeme na hajzl. Já nemám torčky, k sakru, nemáš torčky? Já mám 39 torčí, ale chceš hodit dolů? Jo. Tak moment, tak chytej. Jsou pod žebříkem. What the f... Jej. Ale já bych radši jednu věc trošku zkontroloval. O to, jak dlouho natáčíme, takže za chvíli jsem back. Takže ještě máme úžasných 10 minut, které můžeme využít k branch mineu a nevím, kde jsme teď začali. Kde jsme teď začali, cože? Jo, dobrý. A jdeme branch mineovat, takže... Pak se půjdeme podívat na trilíska, jak pokročil s XP farmou. Protože je to strašně cool a je to epic a je to sexy a je to... Mám... Prosím tě... Mám tady štěrk. To není... Si ho užij. Já ho nemám rád. To je bus. Ty vám za chvíli pokrumpáč, no to nechceš. Tak si to užij. Hele, železo. Počí máme lapis lazuli vlastně. Čemu nám je? Modrý sklo! Kurva, ty zkazí všechny moje nápady. Fakt? Počkej, uděláme modrý, ale to chci udělat já, počkej. No tak, ale ne, počkej, dělám tu XP farmu, nechoď sem, já to, jak to, abys to viděl až potom. Jo, já tam nejdu, ale tak prostě mi pak dej lapis lazuli, ale... Tak to uděláme v příštím díle, no. Lapis lazuli. Lapis lazuli. No tak do 10 minut to se ještě stihnou udělat, že jo? Ale tak možná jo, možná ne. Ty vole, další iron, já jsem takový epický chlapeček. Ale to, ono to není zas tak náročný, ta XP farma. A taky mám pokrumpáči, to se mi moc nelíbí. Jo. To bylo tak milý. Já vím. Tak to bylo fofous. Ty vole, já se tak lek. Já se tak lek. Odpustit tvoje výkřiky, jo. Ty vole, ale víš, jak jsem se lek.
To je sice moc pěkný. Ty vole! Jebe. Tam byla láva, ale úplně blízko, já tam ale, ty vole. Nevadí, to se vstřeba. Já, to bylo hnusný. To jsem tam dal já. Co? Ne, nic. Ty vole, jaký píčus tady vymýšlí ty lávy. To bylo hnusný. Ty vole, já mám kejvku. A tam najdu, to se mi nechce. Já pokračuju v mém krásném bridge mine. A mám, nemám krumpáč, jasně. To znamená, že mám jít domů, co? Tak si ho uži. Trillere, počkej, stůj tam, kde seš. Stůj tam, kde seš. Hoď mi ten lapis. Zatím než budeš... Žádný lapis jak... nemám, já jsem ho nechal nahoře. Jo, tak to je tak čus, tak. Jo, a to, já se zatím podívám, jak se kraftí kovadlina. Ne, to ne, to až potom, když to je. A je na ní potřeba hodně věcí? 3 iron bloky a 4 železa. To je v pohodě. No, jako... Ono, jak to vezme? Je to docela na ten iron náročný. A tak to se bude hodit i do budoucna, to udělám. No, jako můžeš, no, ale tak jako momentálně nám bude asi docela k hovnu. Ne, já musím pojmenovat aspoň jednou punču. Koťáku. Ale mě docela štve, že já nemám žádný dřevo a potřebuji dřevo. To tady chybí jeden punť a on se nemá... Cože? Jo. Ale nemají vajíčko. Smutný příběh. Když ty vole, my máme spousta červeného skla a... Jak mám teď otevřít tu truhlu, já jsem tak chytrý. Tam to jde otevřít. Jde, no. Ale docela blbě. No to je jedno, zatím mám jenom 20 skla, tak zatím obarvím jenom... Počkej, kolik toho máme, toho lapisu? Lapis. To bude vypadat líp. 10 lapisů máme. Jenomže ona to stejně nevystačí, že jo? Jak to? No tak je tam víc než 20 skla. No počkej, a jedno... Jeden lapis obarvuje jedno sklo? Cože? No, jeden lapis obarvuje 8 skla. Aha, no tak to dobrý. A jak se to kraftí? No dáš do prostředka lapis a kolem toho sklo, no. Jasně. To jsme mohl taky říct dřív. Aha, dobře. Sorry, to mě nenapadlo. Musím myslet víc dopředu, co když se týče. Koťáka. Nebo co se týče koťáka, ano. Ovšem to bude vypadat líp, ale hodně líp. Já mám rozhodně, víc, rozhodně to bude vypadat méně jak u Buzerantu, jako to ti můžu zaručit. To jo, no. Ježišmarja, to je pěkný. Takže to vypadá jako u Buzerantu, když ti to líbí, jo. Ha. To nebyla urážka, to byl kompliment. Jasně, takže pro tebe je hezký být Buzerant. Ne, to jsem to zrovna nemyslel, ale... Když jsi to tak přebral, tak koukej, no. Já tady pracně v té farmu. Co to kurva děláš? Tleskám, to nesmím. Mně spíš o to, jak to znělo, jako. Teď udělám ten iron na schodech. Iron na schodech. Fajčko! Ty vady jsou zabugovaný. Ale hovno. Kde? Ne, punťo! Ty vole, proč se tak bugujou? To je na hovno výběh tohle. Dokázali bysme je nějak přesunout? No tak ne asi. Já, my máme malou kravičku, můžu je rozmnožit? No, jestli to jde, tak můžeš zkusit, no. Já jsem ještě nemnožil krávy nikdy. Mně jde o to, že já se nejspíš postral XP farmu. Proč? Nevím, on nefunguje nějak. Ne, ona bude fungovat určitě, já tomu věřím.
Takže jí bude počítat raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, osm, devět, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct. Jenomže ono to na ten systém ani udělat nepůjde, víš? Jak to? Že my to máme dost u bedroku. Už se pářej. Aha. Ne! Do prdele, já je vytopil. Koťáku! Vole. Já je vytopil. Ty vole, já oni zdr... Ne? Ne, fakt nejseš štipnej, fakt nejseš štipnej. Ale to nebylo vůbec. Dobrý, už jsou v suchu. Ne, to nebylo moje vina. Už jsou v suchu, v pohodě. Už se usušil. Ty, on se nemůže pářit s mámkou? Ach jo, tak to je na píču. Jako ty vole. Má zase jsou vytopený, to může moje bat. Tady to chce udělat nějaký schody. Počkej, já si budu hrát na farmáře. To je tak... Přijde, ty už na nic nehraj. A je to v prdeli. Co je v prdeli? Ježišmarja, punťa! Já to věděl. Co tu dělá? No tak punťa. Počkej, počkej. Jedna, dva. Co? Tady jsou jenom dva. Ty vole. Jak se dostal ven? Děláš si ze mě prdel. On šel. Punťo? Punťo? Pojď sem. No pojď sem. No pojď sem. Ty vole, jako kdyby tě to kuře slyšelo. Kurva, pojď sem. No pojď sem. Já tohle fakt nechceš, ty vole. Ty vole, na co se bere kuře? No semeno, vole. To jsi mohl vědět. Ty mám, ale ono na mě nějak nechce. Myslíš, že mě punťa nemá rád? No, tam to bude. Ale ty už se to bralo na mobilí, vole. Jo, ale vole to je od nějaký verze změněný. Ty vole, punťo, neser. Co tě tady zabije akorát, je tmá, vole. Kurva! Já spadnu do díry. Tak. Hodnej, punťa. Teď pěkně do klece, i když nevím, jak tě tam dostanu. Fakt, že nevím, jak tě tam dostanu. Počkej, fakt, že nevím, jak tě tam dostanu. Koťáku, prosím tě, přestaň tam blbnout s punťou. Když on mě zdrhnul. Hele, uděláš pro mě prosím tě něco. Počkej, mám tady spousta práce. To nesmíš žebříky. Proč žebříky? Protože budu potřebovat žebříky. Tak počkej, já se ještě hraju na farmáře a pak ti přinesu žebříky. Ty vole! Tohle ne. A já farmařím, to je důležitý. No tak jo, ale ty žebříky jsou důležitější, protože bez žebříků nejsem schopný dokončit jo, tu XP farmu. Jo, však už jsem dofarmařil, ne, tak ještě ne. No, to chce klid thrillera. Jo, a máme krásný double sklo, to až uvidíš, to se ti bude líbit. To je napůl buzeranský a napůl... Ne, nepadej! Ty vole, já nevzal ty žebříky. Nesnaž se s tím zpěvem zlepšit atmosféru, prosím. Já tu necítím žádnou špatnou atmosféru, ty jo? Ne. Tady nejsou žebříky, děláš si prdel. No tak nějaký vyrob, to je jedno už. Jsem ale vůbec nechci. A mě se rozbil krumpáč. Tak to ti gratuluju, jsi šikovný trik. Jsem tě tam vlastně ještě krumpáč. Prostě nevím, kolik potřebuješ těch sraček. Žebříků, já nevím, asi tak 10 žebříků možná. Hodně, tak to jich vyrábíme hodně. A ještě jeden krumpáč, kdyby jsi byl tak hodnej. Ty vole, tak já musím rozstřídit věci, tak vejt. Tak já mám plný invent, že jo? To je jedno. Ale ta XP farma nebude tak strašná, doufejme. Hele, je jedno, jak to bude vypadat, hlavně, že to bude fungovat. Když mě strhnul punťa, to mě mrzí. Jo, mě taky, strašně. To byla ironie, to bylo hnusný. Tlesku.
No. Tohle jsou sračky, to dám do inventu. Hele, já mám nápad. Chceš ho enchantěnej? Takže já se omlouvám, že tohle vyrušení stalo se něco zvláštního. Čus punťa. Hele, takže je, vajíčko. Dobře. A další? Ty vole, jaj. Mám dvě vajíčka, doufám, že z toho padne aspoň jeden punťa. Ne, žádnej punťa. Dobře. Takže jo, to bude z dnešního dílu všechno. Já vám děkuji za sinutí, pokud vám toto video líbilo, dejte like, pokud chcete vidět další videa jako první, dejte odběr a zatím čus. Tschüss.